16. kapitola Malá Bet Když Bet Ajšrová v roce 1985 vypadla z houpačky a udělala si bouly, nikoho nenapadlo si dělat starosti. Ten úraz ale zapříčenil první záchvat, alespoň si to tak mysleli. Co jiného by jej mohlo vyvolat? Bet se narodila v roce 1979 jako dokonale zdravé dítě. Křeče působili děsivým dojmem, zvláště na rodiče, kteří s ničím podobným dosud nepřišli do styku. Odborníci je uklidňovali údajně není důvod k obavám. Bet nevypadala ani nejednala jako nemocná. To se někdy po úrazech stává. Záchvaty brzy ustanou sami od sebe, tvrdili lékaři. Ale nepřestali. Za měsíc Bet prošla další krizí. To už se rodiče vyděsili. Lékař ale bet předepsal léky a zase se jim ulevilo. Teď už snad bude všechno v pořádku. Ale za pár dnů se křiče zopakovali a navzdory intenzivní lékařské péči pak přicházely stále častěji. Betin tatínek Brian Asher pracoval jako asistent fotbalového trenéra na Connecticutské univerzitě. Maminka Katy byla zaměstnána ve vedení atletického oddílu. Brian i Katy se snažili získat všechny dostupné informace o nemoci. Kladli lékařům otázky. Diskutovali o betyně stavu s odborníky z univerzitní nemocnice i mimo ní. Rozhodli se najít prostředek, jak záchvaty zastavit. Ale navzdory všemu úsilí se frekvence jejich výskytu stále zvyšovala. Musím uznat, že ohledně vyhledávání materiálů o nemoci Katy nemá konkurenci. Byla neúnavná. Jednou si v knihovně přečetla článek o hemisferektomiích, které praktikujeme na Hopkinsově klinice. Ještě toho dne zavolala doktoru Freemanovi. Ráda bych získala nějaké další informace o hemisferektomiích, začala rozhovor. Pak mu v několika minutách vylíčila příběh své nešťastné cerky. John naplánoval setkání s Ašrovými na červen 1986. Rodiče přivezli Beth do Baltimoru, seznámil jsem se s nimi hned první den a dlouho jsme hovořili o Bet. Pak jsme ji s Johnem vyšetřili a prostudovali její lékařskou dokumentaci. V té době se Beth dařilo docela dobře. Křeče nepřicházeli tak často, pouze desetkrát týdně. Bet se projevovala jako bystrá, živá a moc milá holčička. Praktikoval jsem stejný postup jako u všech ostatních rodičů. Vyjmenoval jsem jim všechny možné komplikace a následky, aby se mohli pro operaci rozhodnout informovaně a zodpovědně. Rodiče vyslechli všechna rizika. Katy zaváhala. To všechno bychom museli riskovat? Zdá se mi, že bet se nedaří tak špatně. John Freeman i já jsme chápali, proč váhají a proto jsme je nenutili k rozhodnutí. Byla to hrozná volba. Mají snad vystavit své bystré a momentálně celkem spokojené dítě tak radikálnímu zákroku? Ačkoliv šlo bet o život, působila, jakoli se to při její diagnoze zdá neobvyklé, jako zdravé dítě. Když dcerka umírá, Rodičům se podobné dilema řeší daleko jednodušeji. Většinou souhlasí s operací. Možná to nepřežije, ale pokud nic nepodnikneme, pak je smrt naprosto neodvratná. Operace jí dává aspoň nějakou naději. Rodiče Bed došli k následujícímu závěru. Bed se daří dobře. Bude pro ní lepší zákrok nepodstupovat. Vraceli se do Connecticutu se smíšenými pocity. Týdny ubíhaly a počet záchvatů se zvyšoval. Jak jich přibývalo, Bet postupně ztrácela vládu nad jednou polovinou těla. Na podzim téhož roku se Ajšrovi opět vrátili na kliniku, aby se Bet mohla podrobit dalším testům. Byl jsem nucen konstatovat, že její stav se za poslední tři měsíce vážně zhoršil. Už začala i špatně vyslovovat. Potřebovali jsme zjistit, zda se u ní jedná o poškození centra řeči. Pokusili jsme se postiženou hemisféru uspat injekcí. Na neštěstí ale došlo k útlumu obou hemisfér a my jsme nedokázali odhadnout, zda by Bet po operaci mohla mluvit. Už tehdy v červenci jsme s Johnem nabyli přesvědčení, že jediná záchrana pro děvčátko spočívá v hemisferektomii. Když rodiče viděli, jak se stav jejich dcerky zhoršuje, už se myšlence na operaci tak nebránili, ale bylo třeba jednat rychle a proto jsme je postavili před hotovou věc. Čím dříve to uděláme, tím lépe probet. Ubozí rodiče nevěděli, jak se rozhodnout. Chápal jsem to, když stav holčičky nebyl dobrý, ale žila. Pokud se operace nezdaří, Bet už se z ní nemusí probudit, a pokud ano, hrozí jí celkové nebo částečné ochrnutí. Vraťte se domů a dejte si čas na rozmyšlenou. Potřebujete získat jistotu, navrhl jsem jim. John jim poradil. Blíží se den díků vzdání. Užijte si jej pohromadě, nechte si ji doma i na Vánoce, ale pak už prosím, nečekejte, dodal laskavě. Bet měla účinkovat ve školním divadelním představení. Moc jí na tom záleželo. Ale sotva dohrála svou úlohu, zmocnili se jí ještě na pódiu křeče. Bet i rodiče to zdrtilo. Toho dne se rozhodli pro hemisferektomii. Koncem ledna ji přivezli do nemocnice. Bylo na nich znát jisté napětí, ale dali souhlas s operací. Znovu jsme probírali všechny případné komplikace. Opět jsem jim připomenul riziko ochrnutí. Na jejich obličejích se zračil duševní zápas. Bylo nesmírně těžké souhlasit s operací, která jim mohla vzít dceru. Naprosto jsem s nimi cítil. Musíme to přijmout, odhodlal se konečně Brian Asher. Je to jediná šance. Stanovili jsme datum, v den D přivezli Bet na operační sál a připravili ji k zákroku. Rodiče doufali, čekali a modlili se. Operace proběhla podle plánu a bez komplikací, ale nemohli jsme Bet po zákroku probudit. Zneklidnilo mě to a tak jsem požádal o snímek mozku. Kromě zduření prodloužené míchy jsem nezaznamenal nic neobvyklého, o čemž jsem rodiče v zápětí ujistil. Bude jí určitě lépe za několik dní, až ustoupí otok. Snažil jsem se je povzbudit, ale viděl jsem jim na očích, že mi nevěří. Považovali to za pouhou, formální útěchu. Nemohl jsem jim to mít za zlé, ale kdyby mě znali lépe, věděli by, že tohle není můj styl. Opravdu jsem u malé bet očekával zlepšení. Ale katy s Brianem už dospěly do fáze, kdy si začali vyčítat, že na tak drastický zákrok vůbec přistoupili. Pak se navíc začali týrat otázkami. Co by se stalo, kdyby? Trápilo je pomyšlení na den, kdy došlo k nehodě. Kdybych tam byl s ní? Kdybychom jí zakázali lézt na houpačku? Nebo? Kdybychom tu operaci odmítli, možná by se stav zhoršil. Snad by i zemřela, ale ještě bychom byli rok nebo dva s ní. Teď už nám ji nikdo nevrátí. Hodiny prostály u jejího lůžka na jednoce intenzivní péče, očima visely na drobném obličeji a sledovali, jak jí stoupá a klesá hrudníček. Podvědomně vnímali mzučení respirátoru, který za ní dýchal. Betinko, drahoušku. Nakonec si pohladili, alespoň očima, a smutně odešli. Cítil jsem se hrozně. Nic mi sice nevyčítali, ani si nestěžovali, ale my lékaři se časem naučíme porozumět i beze slov. Vycítíme, co si rodiče myslí. Trápil jsem se pomyšlením na bed, ale nedokázal jsem jí nijak prospět. Mohl jsem pouze udržovat v chodu základní životní funkce a čekat, Zda se mozek vzpamatuje. Nicméně jsme s Johnem stále ještě nestráceli optimismus a snažili se trochu naděje vlít i do rodičů. Bed patří těm dětem, kterým po zákroku zduří prodloužená mícha. Někdy zůstanou v komatu několik dnů či týdnů, snad i celé měsíce, ale potom se proberou. Jak rádi by nám uvěřili, bylo na nich vidět, jak se chytají sebe menší naděje, každého pozitivního postřehu ať už ode mne, od doktora Freemana nebo sester. Stav malé Bet nebyl natolik vážný, aby se nemohla uzdravit. Přesto dny ubíhaly a nic se nedělo. Ani za dva týdny se neprobrala z bezvědomí. Denně jsem Bet vyšetřoval a ověřoval nálezy. A působilo mi den ze dne větší problémy vstoupit do jejího pokoje a setkat se s rodiči. Pokaždé jsem totiž musel konstatovat, zatím žádná změna. Ale navzdory tomu, jak se situace jevila, jsem si stále troufal spoléhat na ono zatím. Celý personál vyjadřoval Ašrovým účast a podporu. Snažili se rozpýlit i moje rostoucí obavy. Lékaři i sestry za mnou chodili a opakovali, že to dobře dopadne. Když se vám ostatní snaží pomoci, Znamená to pro vás velkou vzpruhu. Oni mě dobře znali a z mého mlčení vyrozuměli, jak moc se trápím. Navzdory jejich optimismu jsme všichni, kdo byli zainteresováni do případu bet, procházeli zatěžkávací zkouškou. Pak se stav děvčátka začal mírně zlepšovat. Natolik, aby už dokázala sama dýchat, ale stále se ještě neprobrala z kómatu. Z jednotky intenzivní péče ji převezli na oddělení. Rodiče s ní trávili tolik času, kolik to šlo. Mluvili na ně. Dokonce jí pustili video. Bet si kdysi oblíbila seriál Sousedé pana Rogerse a tak ji ho promítali. Když se Fred Rogers dozvěděl o Bet, přišel ji osobně navštívit. Seděl u postele, brali za ruku, ale ona nereagovala. Neprobudila se. Jednou v noci ležel její otec v pokoji bed a nemohl spát. Blížila se druhá hodina ráno. Tati, mě svědí nos. Ozvalo se. Cože? Vykřikl a vyskočil z postele. Svědí mě nos. Betinka mluví. Ona mluví. Brian Asher vyběhl na chodbu. Ani si v rozrušení neuvědomil, že má na sobě jenom slipy. Ale všem to bylo bez tak úplně jedno. Svědí jí nos, zavolal na sestřičku. Celý personál se nahrnul do pokoje jako velká voda. Bet si tam klidně ležela a usmívala se. Moc mě to svědí. Těmi slovy začalo postupné uzdravování. Bet se dařilo den ode dne lépe. Každá hemisferektomie sebou nese příběh jednoho pacienta. Vzpomínám si například na 13-letou Denisu Bakovou z Nového Mexika. Přišla k nám ve stádiu, kdy jeden záchvat střídal druhý. Nedokázala kvůli nepřetržitým křečím už sama ani dýchat bez pomoci respirátoru. Dokonce, aby se neudusila, musela podstoupit tracheotomii, chirurgické otevření průdušek. Ochrnula na jednu stranu, a už řadu měsíců nepromluvila. Přitom ještě před několika málo lety všichni Denisu považovali za úplně zdravé dítě. Rodiče ji nechali vyšetřit snad ve všech zdravotnických zařízeních v Novém Mexiku. Pak se rozjeli i do jiných států. Odborníci došli k závěru, že záchvaty přicházejí z té části mozku, která řídí řeč a koordinaci pohybů. Nemůžeme pro ně nic udělat, zněl konečný verdikt. Ta slova se mohla stát pro Denisu osudnými, nebýt přítelkyně Bakaových, která se dočetla o Marandě Francisové. Ihned hned zatelefonovala Denisiným rodičům. Matka v zápětí kontaktovala Hopkinsovu kliniku. Přivezte nám Denisu, podíváme se na ni. Transport dívky napojené na dýchací přístroje nebyla hračka, ale rodiče to zvládli. Poté, co jsme Denisu podrobili vyšetření, v nemocnici propukl spor o smysluplnost hemisferektomie v Denisině případě. Několik neurologů zastávalo názor, že podniknout zákrok za těchto podmínek je čiré bláznovství. Podpořili svůj nesouhlas s několika pádnými argumenty. Dívka byla podle nich na zákrok příliš stará, navíc záchvaty vznikaly v těch částech mozku, které by bylo neúměrně riskantní operovat a pacientka se vlivem permanentních záchvatů nacházela v kritickém stavu. K tomu všemu se přidaly i plicní komplikace. Jeden z odpůrců operace předpovídal, že nám zemře přímo na operačním stole, ne na následek zákroku, ale kvůli celkově velmi špatnému zdravotnímu stavu. Ten dotyčný neměl v úmyslu nám působit potíže jen zřetelně vyjádřil své přesvědčení, protože nezůstal k osudu dívenky lhostejný. Freeman, Winning a já jsme byli opačného názoru. Všichni tři jsme se podíleli na předchozích hemisferektomiích, mohli jsme tedy vycházet ze zkušeností a lépe zvážit pro a proti. Nepodrobíli se Denisa operaci, brzy zemře. O tom nikdo nepochyboval ale navzdory zhoršujícímu se zdravotnímu stavu jsem si stále ještě troufl předpokládat, že snese zátěž spojenou s operací. A navíc o kandidátech operace rozhodují ti, kdo ji vedou. Diskutovali jsme s naším oponentem tuto záležitost ještě mnohokrát. Poukazovali na zkušenosti z jiných případů. Zorganizovali jsme pracovní poradu pro všechny lékaře, kteří byli na operaci zainteresovaní. Schromáždili jsme veškerá data svědčící pro zákrok. Ale i tak jsme operaci odložili kvůli přetrvávajícím rozporům. Měli jsme sice právo o ní rozhodnout sami, ale za těchto okolností jsme zvolili opatrnější postup. Zmíněný neurolog zašel dokonce tak daleko, že napsal o této záležitosti dopis přednostovi neurochirurgie a řediteli nemocnice vyjádřil v něm přesvědčení, že vedení nemocnice by na tento zákrok nemělo přistoupit. Denisin případ vyvolal obrovskou vlnu negativních emocí, ale zřejmě to bylo nevyhnutelné. Při řešení závažných otázek lze jen těžko vyloučit vlastní pocity. Věřím, že kolega neurochirurg měl na mysli zájem nemocnice neohrozit pověst týmu Hopkinsovy kliniky tím, že bych se vrhl do nesmyslného dobrodružství. A proto jsem si jeho protesty nebral osobně. Stál jsem stranou epicentra celého konfliktu, zatímco ostatní členové týmu a ti, kdo podporovali operativní zákrok, se vrhali do vášnivých diskuzí. Ani proti argumenty našeho oponenta nás tři nezvyklali v přesvědčení, že Deny se zbývá jediná naděje operace. Zodpovědní činitelé nám zákrok nezakázali, ponechali to na našem rozhodnutí. Přesto jsme jej stále odkládali. Situace se totiž nebezpečně vyhrotila, takže kdybychom jednali samolibě, rozpory by se vyostřily a rozvrátili chod oddělení. Několik dnů jsem prosil Pána Boha, aby nám pomohl ten problém vyřešit. Přemýšlel jsem o něm cestou do práce i z práce. Předkládal jsem jej Bohu během denní služby i před spaním, když jsem klečel u postele. Stále se nic nedělo. Pak se problém najednou vyřešil sám od sebe. Náš kolega z neurologie odjel do zahraničí na pětidenní konferenci. Během jeho nepřítomnosti bylo rozhodnuto o operaci stejně jako jiným rodičům, předestřel jsem i paní Bakaové Denisiny šance. Pokud se o nic nepokusíme, vaše dcera zemře. Když budeme operovat, může zemřít rovněž, ale je to její poslední naděje. Operace jí dává alespoň možnost se s tím poprat, znělo stanovisko matky. S rodiči jsme mohli celou dobu mluvit otevřeně. Znali totiž všechna rizika. Denisa prodělala už tolik záchvatů a její stav se zhoršil tak rychle, že se přípravy na zákrok proměnily v boj s časem. Denisa se probrala po operaci až za sedm dní a bez jediného záchvatu. Těsně před návratem domů už dokonce začínala znovu mluvit. Za několik dalších týdnů se vrátila do školy a její zdravotní stav se od té doby stále zlepšoval. Nezazlívám kolegovi, který vyvolal třenice na oddělení jeho postup. On skutečně došel k názoru, že operace nepřipadá v úvahu a svou intervencí sledovala prospěch pacienta i zájmy instituce. Tenysin případně poučil hned dvakrát. Za prvé, Bůh nedovolí, abych se dostal do neřešitelné situace. Za druhé, pokud v rámci plnění pracovních povinností správně odhadneme rozsah svých schopností, rozumíme problematice a stanovíme reálný cíl, pak na výhradách ostatních nesejde. I kdyby byly vysčeny známou a vlivnou osobností. Tehdy jsem netušil, že v následujících měsících budu provádět další operace, které vyvolají ještě rozporuplnější reakce. Dnes tomu rozumím tak, že sporem o Denisin případ mě pán Bůh připravoval na další etapu práce.